my opravdu šetříme každou korunu, snažíme se, aby ten rozpočet byl co nejvíc realistický a současně, ale musíme pomoci lidem v této těžké situaci. Věřím, že ta krize by mohla v průběhu příštího roku přecházet a můžeme se zase víc soustředit na to, abychom dostali prostě rozpočty dlouhodobě pod kontrolu, což je nepochybně náš cíl. Spousta ekonomů se shoduje v tom, že bez škrtů to nepůjde, ale zároveň to nepůjde ani bez nějakých příjmů do státního rozpočtu. Vy konkrétně jste šel do voleb s tím, že daně zvyšovat nebudete. No, o tom jsme se spolu konkrétně bavili, kdy jste říkal, že to nepřipadá v úvahu. Nastala nová situace, daně se v podstatě zvedly, byť je to teda ta válečná daň pro některé společnosti, které mají neočekávané příjmy. Nicméně, bude to stačit? Vydrží s tím český rozpočet? Budete zvedat daň dalším subjektům, po případě fyzickým osobám? My i v té opravdu těžké situaci děláme, co jsme slíbili. To znamená, nebudeme zvyšovat daně živnostníkům, podnikatelům, občanům, nebudeme zvyšovat daně. Ta válečná daň, shodli jsme se, že tomu budeme říkat válečná daň, to je speciální věc, která má dvě charakteristiky. Netýká se ani celého sektoru nikdy, čili to není sektorová daň a je dočasná. A ta dočasnost je jasně definovaná. Tím se to liší od jiných typů daně a používá se to v zahraničí v takovýchto kritických situacích. A my to určitě využijeme. Ale jiné daně zvyšovat nebudeme. Naopak jsme splnili závazek, že jsme zvýšili limit pro plátce DPH a pro paušální daň z 1 milionu na 2 miliony a děláme ty kroky, které jsme řekli, že dělat budeme. Takže váš vzkaz našim divákům, voličům, občanům této země je, že vaše vláda v žádném případě nebude zvedat daně fyzickým osobám, to znamená domácnostem, řekněme to takto. Nebudete zvedat DPH? Nebudeme zvedat daně. Máme to v programovém prohlášení a chceme to dodržet. Ano, já se ptám, jestli budete, nebudete. Ne, to je jasná odpověď. My opravdu nevěříme v to, že máme prostě vybrat od lidí více peněz a všechno to zase přerozdělit. Ano. To opravdu není správná politika a nikdy to nikomu nepomohlo. To, že musíme v té mimořádné situaci sáhnout mimořádnému prostředku, což je válečná daň, to uděláme, ale jsme připraveni držet tu daňovou úroveň tak, jak ji máme, jak jsme se k tomu zavázali. Pane premiére, mě jde skutečně jenom o to, aby odnes nějakou jasnou. Takže žádné zvyšování daní pro fyzické osoby, žádné zvyšování DPH, žádné zvyšování daní pro živnostníky, ani malé firmy. Ne, nebudeme zvyšovat daně, tečka. Ano, nebudete zvyšovat daně. Ne. A kde teda vezmete peníze? Peníze musíme vzít tím způsobem, že zaprvé jsem vám tady popsal válečnou daň, očekáváme i v důsledku těch negativních věcí, kterým čelíme i do jisté míry zvýšené příjmy do státního rozpočtu, tak to prostě, ono je to provázané, ale do budoucna musíme udělat štíhlejší stát, snižovat byrokracii, pracujeme na antibyrokratickém balíčku, jeden jsme už předložili, druhý je v běhu. Prosím našim divákům, co to bude obsahovat jako antibyrokratický balíček? Antibyrokratický balíček, to je teď především určeno pro zjednodušení činnosti podnikatelům a živnostníkům. To znamená, že ubude úředníků? A současně to znamená, že budeme snižovat agendy státu, takže by do budoucna určitě náš program je, aby ubylo úředníků a ubylo činnosti, které stát zbytečně dělá, zbytečně vyžaduje po občanech. Pane věci, já vám dám úvodem takovou hádanku. Nebudeme zvyšovat daně, tečka. Uhodnete autora citátu? Zbyněk Stanjura. Petr Fiala. Tak Petr, váš předseda. Vy jste kandidovali s tím, že nebudete zvyšovat daně. Myslíte si, že vám třeba před těmi dalšími volbami budou voliči věřit? Já myslím, že ano. To je zkratka z billboardu.